Na úvod se zeptám přes tlumočníka, jestli máme tlumočit do azerbajdžánského jazyka. Akşamınız xeyir. Sadəcə sual vermək istəyirəm. Azərbaycan dilində danışan və Azərbaycan dilinə tərcümə olmasını istəyir. Var burada? Dobře, není potřeba, pojedeme pouze v češtině. Trenér je vám k dispozici. Jonáši, první dotaz tradičně. Dobrý večer, trenére, velká gratulace k postupu. Jsou to teď slzy, euforie, radost, nebo co se všechno mísí po takovémhle večeru? Tak obrovská radost, protože my jsme ty předkola vlastně zvládli výborně. Z 6 zápasů jsme jich 5 vyhráli, 1 remizovali a myslím si, že ten postup je zasloužený. Dneska to utkání jsme si viděli, že to nebylo vůbec jednoduchý. Škoda, že v úvodu, kdy jsme si vytvořili nějaké ty standardní situace, že jsme neproměnili nějakou, ale nedostali jsme se do nějakého kloudného zakončení. A pak... Jenom poprosím, musíme nosit respirátory, jo? Prosím o dodržování toho pravidla. Děkuju vám. No a pak jsme dostali gól a rozesícením toho, že to muselo se nepoložilo, že se zvedlo a že to utkání jsme dotáhli do vítězního konce. No, je to obrovský úspěch, jsme maximálně spokojení, dosáhli jsme toho, co jsme si přáli, o čem jsme snili, takže v Plzni bude Liga mistrů, což je obrovský úspěch. Tak, Petr Havlíč, ČTK, prosím. Dobrý den, taky gratuluju k postupu. Když jste před Anem rokem a třema měsícema přebíral manšaft na 5. místě, tak asi ani v těch nejdivočejších snech by vás nenapadlo, ne? Že za rok bude skupina Ligy mistrů. Tak toto vůbec, jo, protože já jsem přišel, že, tak jsme prohráli na Spartě, pak jsme dostali 3 góly na Bohemce s Pardubicema, takže nezačal jsem tady úplně dobře, ale myslím si, že od té porážky jsme se zvedli už ke konci v té minulý sezóny nebo předminulý sezóny a ten rok minulý byl úžasný. Jo. Teďka zažijeme Ligu mistrů, takže opravdu to, jako to přečilo veškeré očekávání moje. To je jednoznačně. Ale o to jsem samozřejmě šťastnější a jsem rád, že tenhle ten tým můžu trénovat, protože to je banda bojovníků, který se prostě nevzdávají. Takže myslím si, že si to za tu práci, za ten minulý rok i za ten současný, jak jsme to rozdělili, tak si myslím, že tu ligu mistrů si zaslouží hrát. Míla Novák, prosím. Dobrý večer. Trenére, když byl konec, co vám běželo hlavou? První prostě momenty. Tak zase jako trošku to napětí spadlo a bylo to prostě nádherný moment, jo, když si uvědomíte, že budete hrát Ligu mistrů, jo, to se nepoštěstí českému týmu každý rok, jo, je to velký boj se dostat nejenom do základní skupiny Ligy mistrů, ale vůbec do skupin evropských pohárů a nám se to podařilo, takže jo, ty okamžiky byly nádherný, samozřejmě. Tak, prosím. Vzadu, Český rozhlas. Dobrý den, trenére, obrovská gratulace. Jak vysoko řadíte na ten úspěch ve své trenérské kariéře? Je to vůbec největší úspěch váš? Tak, no, jak se to vezme, jo? Tak samozřejmě, jako, když vyhrajete titul, jo, tak samozřejmě je to pro vás obrovský úspěch, že dostanete do Ligy mistrů, tak je to taky obrovský úspěch, jo? Ale pro mě byl třeba taky obrovský úspěch, když jsme se zachránili s Blšanama, takže je to trošku jako jiný, jo, na opačném pólu, ale prostě jako zahřeje to samozřejmě, je to úžasný, jo. Taky velký dík patří dneska fanouškům, kteří vytvořili fantastickou kulisu. Jako bylo to úžasné v tomhle tom hrát a těšíme se na ty další zápasy. Takže řadím to samozřejmě hodně vysoko na té klubovní úrovni, tak je to asi opravdu to nejvíc, protože získat ligu a hnedka v zápatí se dostat do základní skupiny je prostě jako báječný. Tak, Petr Havlík, prosím, ČTK. Co vám řekl bezprostředně po konci pan Šádek? Bych řekl pravdu, už se na to moc jako nespomínám, ale jako byl samozřejmě jako šťastný jako všichni kolem, takže jo, bylo tam nějaké poděkování a bylo to prostě super.
Tak pro mě jako hrozně znamená to, že vidím ty lidi, já jsem to říkal už po titulu, jo, když vidím ty lidi kolem mě, ty hráče, i kolegy, i trenéry, prostě jak jsou šťastní, jak lidi jsou nadšení, a proto ten fotbal děláme, no, aby jsme byli úspěšní, aby jsme dosáhli podobného úspěchu, takže je to pecka. Tak, prosím. Jo. Nemyslím to vůbec zlé, ale chci se zeptat, satisfakce definitivně završena? Musím říct, že potom národním týmu jako jsem nezažíval úplně nejlepší chvíle. Vlastně ono i během toho mého angažmá u národního týmu. Jo, pak u mě nastalo období, kdy jsem prostě váhal, jestli jít trénovat, jestli to má vůbec smysl. Týhletý atmosféře, která tehdy byla proti mě velmi, velmi negativní, tak pomalu jsem se zase do toho dostával a hrozně mi pomohl Zlín. Jo, to angažmá ve Zlíně mě znovu nakoplo, dostal jsem zase obrovskou chuť a teď to vyvrcholilo prostě takovým báječným úspěchem. Takže jo, za to, že jsem jako se vrátil, tak trošku taky jako větším Zlínu, protože nevím, kdyby tady ta nabídka nepřišla, tak nevím, kam by se ubíraly moje kroky. Jo, možná bych třeba už nikdy netrénoval, takže tak je to ve fotbale prostě chodí, no. Tak, Český rozhlas, prosím. Pane trenére, je to úspěch hodný pořádných oslav, ale za 4 dny vás čeká ligové kolo, tak budete trošku nějak krotit své svěřence, nebo je necháte? Já si myslím, že dneska je, samozřejmě jako necháme, zítra mají volno, já jsem přesvědčený o tom, že jako řada z nich sem přijde a bude se dávat zase po tom zápase dohromady a na nějaký delší oslavě, jako není čas, hrajeme v sobotu asi další těžký zápas a já už jsem před sezónou říkal, že prostě máme to na stejné úrovni, jak ligu, tak ty evropské poháry. Nechceme někde zbytečně něco podcenit nebo vypustit nebo prohrát kvůli naší chybě, že jsme se dobře nepřipravili, takže jo, hráči, myslím, že dneska to trošku asi malinko oslavy, ale zase od čtvrtka už myslíme na ten sobotní zápas. Tak, ještě 3 dotazy poprosím. Petr Havlík, potom Jonáš. A jak dlouho jste rozmýšlel to poločasové střídání? Protože bylo určitě trošku překvapivý stáhnout Honzu Sýkoru. Tak chtěli jsme tam dát druhého útočníka, Honzu Klimenta, protože jsem chtěl, aby Choras vedle sebe měl blízko hráče, který prostě je ještě víc do ofenzívy než Honza Sýkora. Navíc Honza dostal zbytečnou žlutou kartu ke konci té první půle a vzhledem tomu, že už jsme tam měli, že stopeři měli taky 2 žluté karty, tak prostě k tomuhle kroku jsme sáhli. Já myslím, že zase Honza Kliment se díky svému pohybu tu naší hru zase maličko posunul. Jo, byl v těch místech, kde by útočník měl být a nakonec to utkání rozhodl, takže splnil to očekávání, splnil to, s čím tam do toho zápasu šel. Bohužel pro něj i pro nás se následně zranil. Tak Jonáš Bartoš? Na to už já navážu, jak vážné teda může být Honzovo zranění. A druhá věc, jestli se dají ještě očekávat nějaké pohyby v kádru, třeba právě směrem u ofenzivních hráčů. Tak co jsem slyšel, jaký mám zprávy, tak cítil ve svalu prasknutí, tak uvidíme, jak na tom bude. Zítra po vyšetřeních budeme vidět jako tu diagnózu 100% a určitě nedojde k nějakým výrazným změnám, ale nevylučuju, že nějaký menší pohyb kádru může být. Milan Novák, prosím. A poslední potom Petr Havlík. Zavře, děkuju. Koho byste si přál do skupiny? Já jsem o tom jsem takhle vůbec nepřemýšlel. Takže jako teďka, když už jako jsem v klidu, tak stejně mě tam jsou takový velikáni, že jako myslím si, že až dostaneme, koho dostaneme, tak prostě to bude skvělej klub. Takže zatím nemám úplně klub, koho bych si přál. Ne, opravdu ne. Mám takový respekt před nima, že před všema, že nemám žádný klub, který bych vyloženě preferoval. Tak a poslední dotaz Petr Havlík, prosím. Nebo jsi byl stejný? Já jsem byl stejný, ale tak
ještě myslím jiný. Odlehčím to zase 2-1, to už můžete nechat patentovat, jo? Tenhle výsledek po 17. pod váma. Jako samozřejmě vnímám to, že ty vítězství 2-1 jako přibývá, ale jako se mnou to nic nedělá. Jo. Pro mě jsou důležitý 3 body, které jsme získali, jestli to bude 1-0, 3-1, 2-1, prostě nehraje roli. Jo, ale znovu opakuju, dneska jako kluci zaslouží obrovskou pochvalu, nebylo to jednoduchý, věděli, o co jde. Jo, mohla tam být nějaká přehnaná nervozita. Myslím si, že jsem to tam ani nějak neviděl, dřeli, makali a patří jim velký dík a jednoznačně si to zaslouží. Takže je to zažili jsme dneska další parádní večer v Plzni. Tak děkuji trenérovi vám za návštěvu. Čtvrtek los v Istanbulu. Určitě se zítra s váma spojím, aby jsme vám dali informace a podělili se s váma potom o ty polosové ohlasy a zážitky. Děkujem. Tak jo, díky. Mějte se na shledanou.